Ukážu vám pyrotechniku na oslavu roku 2014-2015, tento rok mám toho málo. Takže přejdeme na zapalovače. Zapalovač vest. 2 normální zapalovače, jak vidíte. Plynový zapalovač. Pak tu mám obyčejné zápalky. Pak pyrotechnické zápalky od firmy Klásek a vypadají takto. Dál tu máme škrkátko na petardy od firmy Klásek. Tak teďka už vám ukážu dětskou pyrotechniku. Tady máme prskavky 16 cm od firmy Klásek a v balení 10 kusů. Dále tady mám mytí dýmovnice od firmy Klásek. Není to žádný měkký papír, je to prostě tvrdý orlítek. Dále tu máme bouchající provázky od Klásku, včelkou od Czech Pyro a Tara Pyrotechnics a od Czech Pyro a Tara Pyrotechnics tu máme rotačák. Od Klásku tu máme dále rotáček. Tady to byl rotačák. Maják od firmy Czech Pyro a Tara. Od Klásku tu máme potom včeličky a vosičky. Dále tu máme Émana od Czech Pyro a Tara Pyrotechnics. Dále tu máme bouchající kloubičky od Klásku a od Klásku ještě dětské fontánky. Teďka už vám ukážu petardy. Tady máme jednu petardu Pirát Double od firmy Pyromania nebo Klásek. Tady máme mini petardu 60 kusů firmy Hornet a jsou takové maličké. Dále tu máme jenom obyčejnou petardu 20 kusů, jsou takovéto, taky od firmy Hornet. Dále tu máme mini piráta od firmy Klásek. Dále tu máme piráta žlutého se zápalnicí od firmy Pyromania. Toho fakt doporučuji, protože je hodně silný. Dále tu máme piráta černého ze zápalnicí od firmy Panta. A to, jak je skoro stejné, jak ten žlutý, tak dává o něco slabší ranu. Tady máme potom obyčejného piráta od firmy Klásek, 100 balení v krabičce. A jako další tu máme petardu, kterou vám fakt doporučuju, Doom Boom 1 gramovou, už máte servis černých od firmy Klásek, jsou fakt perfektní, dělají ještě záblesk zelený, takže ti fakt doporučuju. Dále tu máme menšího motýla slunečnicí od firmy Hornet. A tady máme obrovského motýla, kterého doopravdy doporučuji, Turbulu od firmy Dragon. Teď tu máme fontánky, tady takovou malou, jmenuje se Soptík stříbrný vulkán a je to od firmy Dragon. Dále tu máme trochu větší, dračí fontánu. Tahle je fakt dobrá, jak je malá. A je to od firmy, kde to je? Počkejte, od firmy uděláme menší střih. Tak to fakt nevím, tam to není napsané. Pak tu máme fontánu Sopku stříbrný krkující vulkán od výrobce Hornet. A další dobrá fontána Krakatit od firmy Dragon. A dál tu máme jináčí fontánu od firmy Klásek, jmenuje se Kovbojská na Stojanu. Minulý rok jsem měl Kuko, ale slyšel jsem, že lepší je ještě fontánový mix. Tak, teďka tady máme
Prskavky 90 cm, v balení 3 kusy, od klásku, doba praskání 250 sekund. Dále tu máme raketu Crackling Star od firmy Hornet. Dále tu máme římskou svící 20 ran. Sice to nedělá rany, ale dělá to parádní světlice. A je to od firmy, která tam není napsaná. Teď máme větší římanku, římská svíce 20 Cracker. Myslím, tady je napsaná výrobce. Výrobce je Hornet. Tak teďka vám ukážu poslední kompakty a kulové pumy. Takže kulové pumy. Má zlíkový koule, za 150 korun je tam 12, jsem si přitestoval, tak jsem si sypal, posral moždíř. Takže ještě tady mám dalších 9. A tu máme malinký kompakt Striga, to jsou ty hvízdací, je tam 25 a 16 raný kompakt Vajglíci. Uvidíme prý, že jsou dobrý. A dále tu máme 10 raný kompakt Powerman. Průměr je dobrý. Akorát škoda, že tady to je na uprostřed není průmětnice. No tam byla parádní jeba nakonec. No a poslední kompakt tu máme Uragán. Taky perfektní kompakt. Fakt teda ho doporučuju. Viděl jsem ho na YouTubeku. A ten fakt vypadá dobře. No a ještě mám někde schovaného nadýmáčka, ten už se mi ale nechce vytahovat. A možná budu dokupovat kompakt. Teď nevím, jak se jmenuje. 16 ranej, malinký. A petardy Danger. No, tak to je konec. Omlouváme se, že jste neviděli dětskou pyrotechniku kvůli takové menší nehodě, tak už nebudeme tu dětskou pyrotechniku dávat na YouTubeko. A další video bude, nevím, jestli dneska, buď silvestrovský speciál už, a nebo petardy versus hrnec, petardy versus konvice rychlovarná. A potom po Silvestru bychom mohli odpálit tento starý mobil, co držím právě v ruce, jak jste viděli na úvodním videu, versus na hrncu ho připevnit a dát pod to petardu. No. A další videa už mám taky promyšlené, ale nechte se připravit. Pokud se vám naše videa budou líbit, dejte like, koment, a nebo v případě odběr. Když tak nám můžete napsat do komentářů nebo na e-mailovou adresu pindulinpinos@seznam.cz nějaký challenge, který bychom mohli dělat. Tak, a shledanou do příštího videa.